Dobrý den u televizních obrazovek, přinášíme vám čerstvé zprávy z regionu. Asi každý na Slovácku někdy zažil pravou moravskou zabíjačku, kterou Josef Vlada zachycuje ve svých obrazech. A stejně poetické bylo také víkendové setkání ve farním dvoře v Kyjově, kde se rozhodli porazit pašíka ve prospěch nadace pro transplantaci kostní dřeně. Hned při vstupu do areálu návštěvníky vítala typická zabíjačková vůně, ale také možnost přispět dobrovolným vstupným do kasičky s úmyslem pomoci nadaci, kterou dlouhodobě podporuje občanské sdružení Omega Plus Kyjova, které připravilo také fašaňkovou zabíjačku. Jsou benefiční koncerty, benefiční fotbale, benefiční barco, takže jsme dělali tohleto. A protože to patří k zimě, patří to ke Slovácku, patří to k fašaňku, tak jsme dali první benefiční fašaňkovou domácí zabíjačku. Myslím si, že ten počet účastníků, kteří zde už do této doby byli, je obrovský a troufám si říct, že tato krásná akce se bude opakovat a stane se s ní tradice na podporu pro nadaci transplantace kostní dřeně. Můžu říct jednu věc, že to byl nultý ročník, jako, tak je to luxusní práce, jako, že neměli jsme nějak domluvení a je to dobrý a můžu říct, že probíhalo to velice důstojně, protože farář nám něco ulil a z důstojnosti se to vždycky dá. A zatímco od brzkých ranních hodin asi 20 dobrovolníků kmitali mezi řezníkem, kuchyní, prodejním stánkem a kotly, na příchozí čekala bílá polévka, teplý ovar a postupně také jelita, tlačenka, škvarky nebo čerstvé sádlo. Pes se místní a velice mi chutná. Já jsem spokojená. Co máte ráda třeba ze zabíjačky nejvíc? Prdelačka se tomu říká. Černá polívka. No tak mám rád zabíjačky samozřejmě jako každý tady místní a chutná to všecko skoro. Plné ruce práce měla nejenom mužská část, ale i pomocnice v kuchyni. Tady v kuchyni teď momentálně připravujeme oběd, bude bílá polívka s kroupama, s česnečkem z majoránku, bude ohromná domácí a jako druhé bude zabíjačková omáčka s vařeným masem. Jako odpoledne bude zase podávat sekaná, která se peče v blaně. Protože se patroni nadace Livia Klausová a kardinál Miloslav Vlk z účasti kvůli povinnostem omluvili, v pondělí se do Prahy vydala skupinka Kyjovanů, kteří vedle dobrých zpráv o vydařené akci vezli sebou jako ochutnávku také moravskou zabíjačkovou výslužku. Svaz neslyšících a nedoslýchavých se svou pobočkou v Kyjově a Veselí nad Moravou rozjel dlouho očekávanou a připravovanou službu. Podařilo se zajistit profesionální certifikované tlumočnice, které díky znalosti znakové řeči mohou pomáhat klientům například na úřadech. Spuštění tlumočnických služeb zpočátku provázela celá řada překážek, které se naštěstí podařilo zvládnout a dnes proto mohou být k dispozici dvě certifikované tlumočnice, které pomáhají jak členům této organizace, tak své služby mohou nabídnout i veřejnosti. Jejich práce probíhá v tom, že vlastně tlumočí klientům při vyřizování běžných záležitostí, například i v nákupu třeba v obchodě nebo vyřizování někdy na úřadech u lékaře. Je možné teda si zřídit tu nebo o tu službu požádat i jinou organizací, která by chtěla vlastně dělat nějakou besedu, předpokládá, že tam budou třeba i sluchové postižení, ale bohužel v tomhle případě už není služba zdarma, pro klienty ano, ale pro jiné organizace se potom platí už za hodinu. Nejčastěji se používají, jako chodíme na úřad nebo na polici občan a většinou po úřadech, třeba na mobility, třeba hledání práci, kdyby nějaké obchody, kdyby potřebovali tlumočit, tak automaticky. Tady máme obsah i kluby pro sluchově postižené, tahle jako hlavně pro neslyšící. Se znakovou řečí je to daleko složitější, jak s učením jazyka cizího. Přesto jako vše chce to především pravidelný trénink. No pro mě je to úplně stejně těžké, jak se učit jakýkoliv jazyk. Jako to. A musí se to používat. Čili dojdu do práce, vyzkouším si to, je tu tlumočnice, takže mě pomáhá takto. Ale myslím si, že je to od cviku. Na tyto služby přispěly ze svých rozpočtů také města Kyjov a Veselí nad Moravou. Dnes tlumočníky využívají přibližně 20 zájemců a hlásí se i další na Hodonínsku. Svaz neslyšících přitom v tomto regionu registruje 250 neslyšících a nedoslýchavých klientů.
Fašaňk neboli masopust ovládl a rozveselil o uplynulém víkendu mnohé obce na Slovácku. Tradičně se při něm schází folkloristé v Kyjově. Letos si navíc museli poradit s nepřízní počasí. Že bude kyjovský fašaňk zalitý mrazivým sluncem, s tím se počítalo. Že bude sněžit, zdálo by se pravděpodobné, ale nepříjemný déšť všechny překvapil, když si vybral ten nejnevhodnější den. Neodradil ale partu místních nadšenců, kteří i přesto vyměnili civilní oděv za masky a spolu s muzikanty a lidmi, kteří fašaňk mají rádi, vyrazili od hospody u Jančů na tradiční fašaňkovou obchůzku městem. Dneska mám na sobě vojáka na koni. Jelikož si myslím, že to je taková jako živější maska zase jedna. A tančí se s tím špatně zatím, ale tak jako koník má zatím čerstvý nožičky, tak uvidíme no, za hodinku, jak to půjde. My jsme stádo kajav. Zase je nás míň, ale se vystačíme. Kromě toho, jak vypadáte, ještě nějakým způsobem je možné vás identifikovat třeba zvukem? No, my se ještě nevyjadřujeme. S první zastávkou u Michalčíků dešť ještě zhoustl, ale i tak přišlo na šavlový tanec. Vzhledem k tomu, že takové škaredé počasí venku, tak jsme si pro letošek nachystali pro fašančáře i trošku slivovičky. Je to archivní slivovička 8 roků stará. Myslím, že bude dobrá. U Michalčíků se podle paní Marie fašaňk slaví už 3 desetiletí. Kdyby prý nebyly tradice, jako je tato, na Slovácku by bylo špatně. Vstávala jsem o 5 hodinách, zadělala jsem na milosti, potom přišly holky. Jo, a ještě nemůžu zapomnět, náš táta všechno rádiolkoval, nachystal a holky fritovali. Takže rodinná spolupráce. No a protože k masopustu patří i tradiční fašaňkové milosti, nesměly chybět ani tentokrát. Ráno jsem se vbudil v 9 hodin a pak mě chytla vůně k milosti, tak jsem šel ochutnávat a bylo to strašně dobré. Tady ty milosti děláme podle osvědčeného receptu naší babičky, která už to dělá vlastně 30 let. Jsou osvědčené. Něco nám z toho receptu prozradí? To nemůžu, protože ten má babička, to je rodinné tajemství, to dostaneme až časem, až si zasloužíme. Recept jsme sice od Michalčíků nedostali, ale jak sami vidíte, chutnali všem, kteří si v deštivém nedělním odpoledni udělali čas a přišli spolu s místními oslavit masopust, tedy čas, kdy se do sytosti hoduje. A takto jsme zakončili uplynulý víkend v Kyjově. Na čerstvé události se můžete těšit opět v pátek 24. února. Do té doby naviděnou.